Tak to je hovado, tak jen jako zajet. To chce masak. Ale podle mě by tady měli co dělat traktor, vole. Jako já si To myslím, mě to policií, vole. že traktor mi možná pomohl, ale tu to je síla. Ti říkám, včera jsme to tady dolovali, ty píčo, Martin. Tak jen... Veďa nejzí. To je síla.